Vážené dámy, vážení pánové, má přednáška nebude tak úplně monotematická nebo zaměřená na jedno téma, ale já se dlouhodobě zabývám jednak, jak bylo řečeno, přednášením a cvičením teda studentů Fakulty architektury, ale také se zabývám tím, že po stavbách chodím a zjišťuji, respektive pomáhám napravit různé chyby, různé nedostatky a s tím tedy je spojeno posuzování konstrukcí a podobně. Takže já, když začnu pohledem na Prahu, tak si samozřejmě uvědomíme samé střechy, všude samé střechy, těch plochých je tam relativně velice málo, těch s ocelovou konstrukcí, těch taky samozřejmě můžeme vidět pár, ale většinou jsou to teda střechy šikmé z krovy v nejrůznější době vystavené a tedy je otázka, v jakém ty krovy jsou stavu, jaké zásahy do nich byly dělány, jestli i ty krovy v tom původním stavu jsou vyhovující a dobře fungují, i když na nich nejsou sledovány poruchy, tak ty krovy, do kterých se zasahovalo, jakým způsobem, jak vyhovují současným podmínkám a podobně. Samozřejmě, že mimo Prahu nebo na venkově je to ještě, jsou ty šikmé střechy ještě více převažující a dosti často nebo hodně se dneska vidí tedy různě upravená podkroví s různými zásahy do tvaru a samozřejmě i do uspořádání nosních prvků. Takže já bych rád pohovořil vlastně ve formě takových poznámek k dřevěným krovům, jednak jak je to se stávajícími krovy, navrženými, dejme tomu, empirickými pravidly někdy před 100 lety, jednak jak je to s půdními vestavbami, kde dochází teda k úpravě tvaru krovu, někdy k výjímání prvků. To vyvolává teda zesilování a opravy o opravách způsobených nějakými biotickými činiteli a podobně, nebudu hovořit, to je samozřejmě úplně jiná kapitola. Potom se ještě zastavím u nových krovů, které dosti často bývají navrhovány, řekl bych tak, napůl odborně nebo nedostatečně odborně. O příčinách si můžeme případně taky pohovořit, proč to je a k čemu to může vést. Takže na závěr snad bych jenom krátkou poznámku k tomu, jak je to v projekci, jak je to potom na stavbě, kde jestli jsou nějaké nedostatky, z čeho můžou vzniknout a podobně. Takže to je několik bodů, které jsem si jaksi určil, že bych o nich rád pohovořil. Takže samozřejmě nebudu školit vás tady ze základů krovů, nicméně tedy je přehled, jaké krovy se mohou vyskytovat, i velice zajímavé soustavy, jako třeba ty skružové a podobně. Nicméně teda asi v našich podmínkách tou nejrozšířenější soustavou je vaznicová soustava, zejména proto, že byla nejvíc používána teda hlavně ve středních Čechách koncem 19. a 20. století, kdy byl největší rozvoj města, stavilo se nejvíc těch městských čtvrtí, jako Karlín, Smíchov, Košíře a podobně. Kdybych jenom měl principiálně pohovořit o principu teda vaznicové soustavy, tak ta se skládá z prvků, které jsou převážně tedy namáhány ohybem a tlakem. Na rozdíl od hambalkové soustavy, kterou představím za chvilinku, čili máme základní prvky, zpravidla vazný trám. Vazný trám bývá tedy podepřen buď v polovině nebo ve třetině v místě, kde spodní konstrukce teda má podélného systému obvyklého v té době, má teda podélné nosné stěny. Vazný trám je namáhaný na ohyb v tomto případě a částečně na tah. Dále tu máme tedy krokve, převážně ohýbané, a to jednak tedy gravitačními silami směrem svislým a jednak tlakem větru nebo sáním větru, který působí kolmo na plochy. Zatížení se přenáší na vaznice ohýbané, případně s rozpětím zmenšeným pásky a dále pozednice, které bezprostředně tedy svislé reakce nenamáhají, protože jsou opřené o nadezdívku. Nicméně je zde nebezpečí tedy posuvu od vodorovných složek zatížení, čili pozednice je třeba nějakým způsobem kotvit, případně dimenzovat na vodorovné zatížení, vodorovnou složku od zatížení. Z vaznic zde tlačenými sloupky tedy zatížení na vazný trám
a doplňují kleštiny, které stužují celou soustavu a zmiňuji se proto, nebo rozebírám to především proto, že při úpravách krovů se velice často je velice často požadavek tyto stužující prvky posunout, vyhodit, upravit a tak dále. Takže jenom abychom si vysvětlili, vzpěru jen tak vyhodit nemůžu, protože ta vzpěra s vazným trámem a se sloupkem tvoří tuhý trojúhelník, který mě zajišťuje tu vrchol toho sloupku s vaznicí ve vodorovném směru. Čili nemohu beztrestně pouze tu vzpěru vyhodit. A k tomu ještě spodní kleština mě vlastně připojuje po zednici k tomu trojúhelníku, protože původně nadezdívky, byť třeba vysoké metr i více, byly čistě zděné, nepoužívaly se věnce. Navíc tady bývají teda poměrně hodně vyložené římsy, čili aby se mě ta nadezdívka nemohla utrhnout, pohnout nebo dokonce spadnout, tak proto mi to propojuje tady ta spodní kleština nebo pár kleštin, které to celé vystužují. Podobně tak nahoře horní kleštiny mě spojují tedy v plných vazbách ty vrcholky sloupů a zase mě tedy tu konstrukci pomáhají vystužit. Ten vedlejší krov je jenom na větší rozpětí, nebudu popisovat. Zvláště třeba věnovat pozornost tomu, když tedy krov není čistě jednoduše vaznicový, ale jedná se o věšadlo nebo vzpěradlo, případně o ležatou stolici nebo ránkovou vazbu. Takže tady tedy bývají vazné trámy na celé rozpětí a přenášejí především tedy tahové síly, které vznikají buď tady od vzpěr toho věšadla nebo od vzpěr toho spínadla. Takže tady bych jenom rád upozornil na to, že se stává v praxi, že někteří, jak bych řekl, ne zcela poučení projektanti navrhují vložení podlahy do této roviny s tím, že trámy dají podélně a opřou se o takový vazný trám, aniž si uvědomí, že vlastně tím zatěžují celou tu konstrukci toho krovu. Podobně tak v tomto případě vidí mohutný trám, takže mezi to na 4 metry dají fošinkový strop a to tedy tomu krovu podstatně mohou ublížit. Takže i s tím jsem se setkal, že takové věci je nutno napravit a změnit. Soustava krokevní, jednoduché krokve, vzepřené o buď vazný trám nebo do konstrukce teda té stavby. S tím, že krokevní soustava je ta nejjednodušší, kde krokve jsou namáhány samozřejmě ohybem od vnějšího zatížení a kromě toho, jak se ve vrcholu opírají, tak v nich vzniká ještě tlak. Podstatou je, že jak hambalková soustava, tak ta krokevní má každou vazbu vlastně plnou a podmínkou, aby to fungovalo, je neposuvné tyto styčníky. Ať už je to zrealizováno takto pomocí vazného trámu a nebo nějakým způsobem zakotveno do stropní konstrukce. Takže opět se stává, že velice rádi projektanti toto chtějí zrušit a nevědí, co s tím a neuvědomují si vlastně, že to je vůbec podmínkou, aby to jako krokevní nebo hambalková soustava fungovalo. Jakmile to nějakým způsobem uvolním, tak v tu chvíli je nebezpečí, že se mi nadezdívky vyvalí a že mi celý krov spadne. Ukážu za chvíli příklad i u nového krovu. Vlašská soustava jenom pro doplnění, je to vlastně starší varianta vazníkové soustavy a dneska dost opomíjená, ač jako princip nebo určitý motiv z této soustavy lze použít. Například, a to je ten motiv vlašských krokví, kde velice často striktně a rigidně projektanti navrhují stále krokve ve spádu, ač třeba mají příčné stěny, které mohou proběhnout do toho podkroví a de facto bez vazníku nebo jenom z několika vazníky použitím těchto vlašských krokví mohou krásně krov podepřít, respektive krytinu podepřít, s tím, že dokonce daleko snáze potom můžou udělat různé pultové světlíky a prostě zasahovat do tvaru té střechy podstatně snáze, než když se nutí teda do klasické orientace těch krokví a těžko tam ty tvary dosahují. Čili zaměřím to v tuto chvíli na půdní ve stavby. Nejčastější jsou tedy vaznicové krovy a já samozřejmě mám nejvíc těch zkušeností z Prahy a jejího okolí. Takže
o jaké problémy se jedná. U těch původních staveb především je to otázka zesílení podlahy. Samozřejmě, že podlaha původně na to dimenzovaná není, čili pro obytné prostory je potřeba zesílit. Většinou se to dělá vložením další stropní konstrukce, dneska většinou ička a plechobetonové desky. A to má výhodu v tom, že když už teda se ten strop tam doplňuje, ono to má ještě výhodu v tom, že to akusticky oddělíme, že je to vlastně i majetkově, potom patří tomu majiteli toho podkroví a podobně, tak mimo jiné nám to dává možnost vyřešit vazní trámy. Vazní trámy jsou poměrně dneska velká překážka v využití původních staveb, protože nám zmenšují samozřejmě výšku. No a ty vysoké krovy už jsme dneska téměř všechny využili, čili stále jdeme do méně a méně příznivých poměrů v těch půdách a tudíž je daleko větší tlak na to zvětšit ten prostor vypuštění vazních trámů. Tady se to dá velice dobře udělat tím, že se zdvojí stropní nosníky, že ano, a nahradí to vlastně vazní trám pouze za cenu prodloužení sloupků nebo těch prvků krovu směrem k tomu novému vaznému trámu ocelovému. Dochází ke změně skladby střechy, to znamená, že se zatepluje, přidává se podlet a tak dále. Takže to je otázka krokví. Tady můžu odpovědně říct, že krokve většinou u těch staveb z 19. a první poloviny 20. století vyhovují. Tam problém nebývá, ty bývají dosti masivní. A konec konců, pokud se to používá jako zakrytá ta konstrukce, není viditelná, tak není problém případně některé krokve zesílit, třeba když se umisťují vikýře a podobně, takže když vypustím nějakou krokev, tak bych měl posoudit, zda ty vedlejší sousední nepotřebují zesílit. Vaznice ty bývají jen tak, ty většinou, pokud jsou z pásky, tak vyhovují tak akorát, většinou je na nich vidět nějaký viditelný průhyb i v tom původním stavu, čili ty bývají problém, zejména tehdy začínají být problémem, když tedy se vyjmou pásky, čili automaticky se tím teoretické rozpětí zvětšuje, že ano, a ty profily nám nevyhovují, dají se vyřešit celkem snadno příložkami, já doporučuji, nebo většinou používám dřevěné příložky, ať už z boku ve formě fošny, která mě nevadí, protože to je mimo ostřih té krokve, čili tamto místo na výšku mám, přidat tu příložku, anebo lze používat i vlastně formu trámového roštu. To znamená, že přiložím ze spoda další profil a pomocí svislých svorníků a moždíku bulldog vlastně z toho udělám teda trámový rošt. Ani nemusím nakonec rozebírat krytinu, protože nad tu vaznici nahoře s tou matkou a s tím klíčem se také dostanu, takže ani bych nemusel sundávat krytinu, i když bych v tom případě asi teda tu musel přidvihnout tu vaznici, abych eliminoval účinek vlastní tíhy krytiny. Dosti často u těch vyšších krovů, pokud je mají ty investoři štěstí, se využívá druhá úroveň toho podkroví, čili vkládá se galerie, tam je požadavek posunutí kleštin, těch horních, těch mezi vaznicemi. To v zásadě je možné s tím, že musím zachovat tuhost toho styčníku mezi krokví, vaznicí a tím sloupkem. Čili posunutí kleštin je v zásadě možné. U té galerie bych se jenom zastavil malinko v tom smyslu, že jsou v podstatě dvě možnosti. V té galerii mohu udělat podlahu buď tak, že tam vložím vlastně v úrovni kleštin do každé vazby jakoby nosník té podlahy, čímž ovšem zatížím podstatně tu a přitížím ještě dále tu vaznici. Čili to je sice jedno řešení, ale nedoporučuju ho, nebo není tak výhodné jako opačné řešení, kdy použiju nosníky té galerie v podélném směru, to znamená rovnoběžně s hřebenem. Pak se opírám do těch kleštin, ale kleštiny já dovedu daleko snáze zesílit, že ano, třeba vložkou mezi ty dvě kleštiny, z pravidla 80/180 bývají staré kleštiny, čili mezi to já mohu vložit na šířku krokve vlastně poměrně veliký profil, sešiju ho svorníky a dostávám teda rovnou tu sílu do sloupků a dál teda sloupkem teda do podporující konstrukce. Čili to je další otázka, jakým způsobem tedy řešit teda tu galerii a přenos sil z ní. Vzpěry a spodní kleštiny, samozřejmě, že nakonec člověk musí vyhovět tomu architektovi, vyhodí teda ty vzpěry kleštiny, ale musí samozřejmě udělat opatření. Co to znamená? Musí ten krov dokotvit. Dokotvit ho ovšem musí do něčeho, to znamená musí
připevnit nebo zesílit, zpevnit tu nadezdívku, aby byla schopná vodorovnou reakci přenést. A ještě musí dokotvit teda krokev k pozednici a pozednici do toho zdiva. Bohužel ty staré krovy tam nebo ty staré stavby tam nemají žádný betonový věnec, takže se to musí prokotvit zpravidla ocelí až do případně těch ocelových vazných trámů, které se tam vkládají do podlahy. No a samostatnou otázkou by byla změna tvaru střechy a vložení vytířů. Tam je to otázka zesílení některých prvků a nebo vůbec náhrada části střechy tím, když změním třeba do dvorního traktu tvar, zvýším nebo snížím sklon, tak musím nahradit vlastně tu polovinu celou a musím vyřešit, jak to tedy co do tuhosti prostorové zajistím. Zakotvení vazní pozednice, tady je jeden z takových příkladů, kdy toto je tedy ten zdvojený nosník, který bohužel teda v tomto případě není v místě plné vazby, čili nedalo se to přikotvit rovnou k krokvi, která je součástí té plné vazby, ale tady ty nosníky byly rozmístěny úplně nezávisle. Čili tady je vlastně pomocí takovéto ocelové svařené konstrukce udělaná konzola, připevněná do toho zesíleného nosníku a k tomu je zakotvena pozednice, přičemž samozřejmě vzdálenost těchto zakotvení je odvozena z únosnosti té pozednice ve vodorovném směru, čili ty vodorovné síly se mi snaží takto teda ohnout, že ano, tu pozednici, čili podle jejího profilu, tuhosti v tomto směru, se potom dají rozmístit tato zpevnění a může ta síla být přenesená. S tím, že ještě musím samozřejmě potom posílit to spojení samotné mezi těmi krokvemi a tou pozednicí, to znamená buď pomocí tahových pásků nebo pomocí konstrukčních vrtů a podobně. Otázka nových krovů je docela zajímavý problém, protože ty nové krovy se dosti význačně liší konstrukčně nebo musí odlišovat od těch původních, protože zatímco původní měli nějaký určitý řád, určité nějaké rozměry a rozpětí víceméně v nějakých mezích, tak u nových krovů to bývá problém, protože z hlediska architektonického bývá požadováno uvolnění dispozice, to znamená pokud možno žádné podpory, žádné vzpěry. Místo tam máte akorát tam, kde jsou příčky, čili celé nepravidelné rozmístění případných podpor. Dále tvarově složité střechy s různými vytíři i dlouhými a podobně. I věžičky, které se třeba projevují zvenku, ale nejsou třeba vůbec patrné z vnitřního prostoru a podobně. Větší rozpětí prvků, to má samozřejmě souvislost s tím uvolněním dispozice. Omezený počet podpor jsem říkal. To vede k tomu, že se velice často používají ocelové prvky, běžně vaznice, ale nebo vaznice a sloupky, protože přece jenom, když už tam mám tu ocelovou vaznici, tak se mi snáze připevní na menší rozměr sloupku, než kdybych to opět připojoval na dřevěný sloupek. Ale jsou i krovy, které mají rámy na celou šířku budovy a velice často prostorové, nepravidelné ve formě jakéhosi pavouka rozkročeného a podobně. Čili to už jsou velmi náročné konstrukce, kde potom už ten problém takový není, protože to už dělají teda specialisté, to už teda není otázka běžných tesařů a podobně. Používají se i hodně lepené nosníky, ty mají trošku problém s manipulací, když si představíme, tedy že ty tesaři nemají na místě jeřáb a nosník je teda 8, 9, 10 metrů dlouhý a patřičného rozměru, tak oni s tím teda mají značné problémy a velice si na to stěžují. Prostorová tuhost, tu je nutno vždycky dobře zajistit, to znamená omezit deformace. Totiž velice často se stává, že ty půdní vestavby mají poruchy s sadrokartonovým pláštěm, že ano, jsou tam spáry. A většinou se tvrdí, že je to prostě díky tomu dřevu, že dřevo se sesychá, že prostě... Ovšem nebývá to dost často pravda, bývá to tím, že není právě vyzkoumána nebo dostatečně ohodnocena ta prostorová tuhost, ta velikost deformace od těch nejnepříznivějších kombinací zatížení.
Jenom několik takových malých poznámek, jak teda vylepšit statické působení nebo jak využít schémata, která nejsou tak úplně samozřejmě odborníkům jsou známa, to nechci tvrdit, ale nepoužívají se, protože paty tesařů většinou myslí tradičně, že ano, mají to jako jednoduchá schémata, čili je taková řešení nenapadnou. Tady je například možnost ušetření profilu krokví, kde se dá použít teda krokev jako spojitý nosník s tím, že se udělá ze dvou částí pomocí, dejme tomu, buldoku, se propojí mimo tu střední podporu. Jednak se s tím lépe manipuluje, jednak je ten kratší prvek levnější, než když mám třeba 9 nebo 12 metrové krokve, to už je problém i cenový, takže je to i z tohoto hlediska levnější. A přitom na tom ještě ušetřím, kromě ceny za ty buldoky, protože tam, kde jsou momenty menší, mně stačí ten profil menšího průřezu, tam, kde jsou momenty největší, tam mám ten profil vlastně zdvojený a využívám plně jeho únosnost. Takže to je jeden takový námět, který se docela dobře osvědčuje a nejenom u krokví, ale samozřejmě i v podlahách a tak dále. Toto je tedy příklad, jak se dalo dalo se ušetřit na vaznici, kdy vaznice z pravidla teda dávají tesaři ze sloupku na sloupek, že ano. Tam to spojí kramlí, ze spoda čep a je to ještě navíc teda vlastně oslabeno v tom uložení a tady je teda, bylo navrženo to, že byla vaznice ze tří dílů navržena, ona by šla i ze dvou, ale prostě tady je znázorněné, jak to vypadá ze tří dílů, čili je využit Gerberův nosník s převislými konci. Tady jsou jednoduché spojky Gerberovy odbovy, to znamená ty plechové spojky na pár hřebíků. A vidíme tedy, že ten průběh samozřejmě s těmi klouby se dá pohnout a ty momenty ovlivňovat. Takže tady je výsledný průběh momentu při takové takto zvolené vzdálenosti kloubů uložených. No a v tomto případě bohatě i na průhyb vyhověl tedy profil 160 na 180. A kdyby to byl prostý nosník na to větší rozpětí, tak by to musel být 160 na 220. Nezdá se to moc, ale přece jenom nějaká úspora tam je. A hlavně tedy ten průhyb toho Gerberova nosníku je podstatně menší. A nakonec se to i lépe montuje, protože i to uložení na ten sloupek je mimo to navázání těch dvou prvků a je to snazší. Tady mám jeden příklad takového mylného statického schématu. To je tedy rodinný dom, no takový spíš rekreační domek, kde si na Šumavě, čili i poměrně veliké zatížení sněhem. A vidíte, že se to tváří, jako by to byl tedy vlastně, jako by to byla soustava Hambalková. Tady potom jsou jednoduché kleštiny, tady je to sice ještě kolíkem, ale tady ty jsou už jenom jednoduché ty kleštiny. Je to uloženo na poměrně vysoké bozednici, která je tam vysoká hlavně kvůli tomu, že je to předsazeno před štít. Nicméně tedy zde je ještě nadezdívka, je to bez věnečku, je zde nadezdívka a dřevěný trámový strop. Takže jak se teda ten krov chová? Chová se jako Hambalkový? No moc bych tomu nevěřil, protože i když je ta pozednice zakotvená do toho zdiva, tak je schopno to zdivo z porotermu vodorovné síly od krokevní soustavy unést? No, velice bych o tom pochyboval. A když to teda nebude tak, byla by to soustava vlastně s posuvem zde na jedné z těch stran, tak nám vznikne de facto jakoby prostý nosník a podstatně větší namáhání přijde do těch krokví. Ukážu, předvedu hned dál. Tady máte dopad, a to nebylo u této stavby, to je teda shodou okolností u jiné stavby, podobná soustava, podobně nevhodná, vidíte vytočenou pozednici a vidíte i tedy poměrně velice slabé zakotvení té pozednice. Drží to vlastně na tření, když si to řekneme upřímně. Kromě toho jsou tady ještě praskliny v té nadezdívce. Ano, je oddělena od té příčné příčky ta nadezdívka a je patrné, že se skutečně ten krov rozvíjí. Takže tady jenom pro srovnání velice rychle kombinace vlastní tíha plný sníh, průběh momentů na Hambalkové soustavě a průběh momentů na soustavě s posuvem. Čili vidíte, že tady jsou maximální momenty do 1 kN běžný. Tady je to 10x víc. 10. Ano, takže
chudák Rokev teda, chudák ten spoj tady na ten jeden svorník. Další rozdíl je v tom, tady máme normální síly, je vidět, že u té hambalkové soustavy mi normálové síly klesají dolů, hambalek je samozřejmě tlačený, kdežto tady to tvoří ten nosník, čili ty největší normálové tlakové síly jsou u vrcholu a v tomto případě to není hambalek, ale kleština je tažená. Nebudu opakovat, jak to vypadá pro nesouměrný sníh a pro vítr. Tady je to ovlivnění, co do charakteru těch křivek daleko větší, než u té soustavy s posuvem, protože tady ta vlastní tíha a ten posuv vlastně hraje daleko větší roli. Čili tady dochází k obrácení znaménka těch momentů, kdežto tady ten svislý účinek převažuje. Čili co s tím? Samozřejmě, no, musí se to buď stáhnout nějakým způsobem, nebo prostě zakotvit, přidat, ať už ocelové, v tomto případě to nešlo, ocelové vzpěry, protože tam byl ten dřevěný strop, jak jsem říkal. Takže nic jiného nezbývá, než tam vložit vaznici vrcholovou a podepřít. Malá poznámka k ocelovým vaznicím. Samozřejmě, že staticky výhodné jsou spojité, bez diskuze, že ano, vychází tak při běžných poměrech dvě účka 14 a podobně, takže to není nic ani tak těžkého. A zase velice často se stává, že to projektanti navrhují ne jako vlastně sice jako spojité, ale montážní díly na vzdálenost podpor. Čili potom potřebují udělat teda ten montážní styk přímo nad tou podporou, kde jsou ty momenty teda největší. Takže jenom takové doporučení nebo úvaha, jak se tomu vyhnout. Protože u vaznic jde o prostorový ohyb, kromě teda svislých účinků, samozřejmě i vodorovná složka od větru, je vhodné, aby ty profily nebyly například ičko, ale buď dvě ička, nebo dvě hebka, nebo jekl uzavřený, případně hebko. Ta vodorovná složka není zanedbatelná, je poměrně veliká. Můžu se jí samozřejmě té vodorovné složce do jisté míry vyhnout, když v úrovni těch vaznic doplním tedy tuhou stropní konstrukci a přenesu to do hlavních vazeb. Já doporučuji, nebo mně se osvědčuje teda použití dvou úprofilů, protože jedna, která je to vhodnější pro manipulaci, mohou to tam po jednom profilu nosit nahoru na tu půdu. A montážní styky navrhuju mimo podpory, a to většinou tak, že skládám ty nosníky nahoře na nějakou kozičku nebo na nějakém lešeničku, takže dám jeden nosník s převislým koncem, k tomu přichytím ten druhý, dělá se to stehovými svary nahoře, dole, horní pásnice, spodní pásnice, a potom pokračuji položením dalšího dílu, dalšího účka, s přesahem za vlastně přes tu podporu. Takže já mám tady krásně možnost dodržet rovinu toho styku, protože si to na tu vzdálenost řádově jednoho metru krásně srovnám. A tím, že jsem se vyhnul tomu největšímu zápornému momentu a rozdělil jsem ten spoj na dva, ještě jsem ho umístil mimo podporu v místě, kde jsou menší momenty, tak ani není tak veliký nárok na dokonalé provedení toho tupého svaru, protože přece jenom ten už se potom dělá nahoře, pokud nechci otáčet tou vaznicí a přizpůsobovat si polohu tak, aby vždycky svařoval ze zhora dolů, tak i to svařování nad hlavou mi tady stačí, když tím propojím ty dva profily. A většinou pro posílení tady potom v tomto úseku, buď jenom kolem toho spoje, nebo v celé délce, nechám provařit v celku. Čili snáze se montuje, je dobře zajištěna spojitost, dobře se zajistí i přímost toho prvku, čili osvědčený způsob a velice nakonec jednoduchý. Co je ještě u vaznic ocelových bývá, může být problémem, je to, že mají tepelnou roztažnost, samozřejmě ocel jinou než dřevo, ale vlastně díky té spojitosti, o které jsem mluvil, mohou ty vaznice být poměrně dlouhé. 12 metrů, 15 i více metrů podle délky toho objektu. A na konci bývají samozřejmě opřeny o štíty, pokud se jedná o sedlovou střechu. Co je za problém? Mám osobní zkušenost s tím, že v létě po ránu je slyšet u štítu v ložnici takové prapodivné praskání a podobně tak na večír.
A po dlouhém zkoumání, co se vlastně děje, jsem zjistil, že to dělá teda právě ta tepelná roztažnost. Tak rokev, jak po ráno vychází, pardon, plaznice je ohřívána, jak ráno vychází sluníčko, ona se na tu délku roztahuje a vlastně se v tom uložení do toho štítu, do toho zdivu vlastně posouvá. Když se posouvá, je to všechno v pořádku, horší je, když se neposouvá, tak i ten relativně malý rozdíl teplot vyvolá takovou deformaci, že se stává, že nám štíty popraskají, že se nám ve štítě objevují vodorovné trhliny, kterým nelze jinak zabránit, než že se ta vaznice v tom štítě uvolní. No a takže bychom měli důsledně ty vaznice na koncích dilatovat. To znamená, že jednoduše mohu vaznici na jednu stěnu při posuvném podepření uložit tak, že ji vymezím pouze navařenými destičkami, teda cestičku, kudy ona se sice může pohybovat, ale do stran se vyklonit nemůže. S tím, že zpravidla při těžké krytině žádný vztlak tak veliký nepůsobí, aby mi to mohl nadzvínout. No a v neposuvné podpoře to jednoduše svařím, takže velice jednoduše zajistit a nezapomenout na to, může to u dlouhých staveb dělat problémy. Samozřejmě, že mohu vyřešit ten posuvný detail i v té samotné konstrukci ocelové, to znamená, já mohu nějakým způsobem ve vhodném místě tu vaznici přepůlit a ocelářským detailem ji tam napojit. Toto je jiné řešení, kde je to pouze to posuvné uložení zajištěno pomocí prodloužených otvorů. Tady vidíte, že je to 30 mm, i když ten pohyb nikdy tak veliký není. Tady je do toho bráno i hledisko tolerance. No a teďka se dostáváme k předposlední kapitolce, to je projekt realizace. Jaký je stav, s čím já se setkávám teda na stavbách, protože bohužel asi to není úplně reprezentativní, protože já na ty stavby chodím za těmi poruchami, nebo za tím, když chtějí poradit, když tam něco není. Možná, že ten stav mám trošku zkreslený, že to není v takovém rozsahu, jak já vidím. Čili v projektu nebo dokumentaci pro stavební povolení pravidla statikum se nechce do krovů, dělají to stavaři a stavaři většinou nakreslí krov podle empirických pravidel, tak, jak se kreslilo prostě za první republiky a podobně. Jednoduché prostě řešení, které samozřejmě o ničem moc nevypovídá. V dokumentaci pro provedení stavby zpravidla bývá dobře zdokumentována ocel, pokud je tam navržena prostě i z detaily a podobně. Případně bývají upřesněny dřevěné profily nějakým výpočtem. V jednodušším případě, ale nakonec přehlednějším, je to teda výpočet ruční nebo výpočet skutečně číselný. V tom horším případě je to strojní výpočet, kde vlastně máte jenom výsledná čísla z výsledních kombinací a mnoho z toho nepřečtete. Detaily, s těmi se setkávám zcela výjimečně, čili v projektové dokumentaci pro provedení stavby nebo pro realizaci nebývají detaily. Když bývají, ukážu za chvíli, jak vypadají. Ale hlavně, co tam nebývají, určené spojovací prostředky. Čili to je ten hlavní problém, kdy tedy se řekne, oni to tesaři musí udělat, je to odborná firma, oni už si s tím nějak poradí. Ovšem, co mají tesaři dělat, když vlastně ani nikdy nedostanou statický výpočet, ani nevědí, jaké síly v tom detailu působí. No a nakonec mají problém i s tím vlastně, jak k tomu přisoudit odpovídající počet těch spojovacích prostředků. Navíc pokud staří tesaři nějakou zkušenost mají, tak mají většinou z těch tradičně uspořádaných krovů, kde dnes je to posunuto do těch větších rozpětí, větších účinků a podobně. Takže citem to navrhování těch spojovacích prostředků je problematické, protože jednak teda ty zkušenosti s tím, hlavně ty mladí tesaři potom nemají a ty nové výrobky taky nejsou tak dokonale, jakoby tím nechci napadat, bude tady ještě další referát o spojovacích prostředcích, tak to nechci napadat. Tam bývají velice důkladné nebo velice přesvědčivé podklady pro navrhování těch spojovacích prostředků, ale to zpravidla nemají k dispozici ty tesaři, kteří si na tím musí poradit na té stavbě a nikdo jim to tam neřekne. Takže to je tak trošku problém, který nastává. Tady vám chci jenom ukázat, tak to vypadá příklad detailů podle dokumentaci pro provedení stavby. Čili
věci, které naprosto nejsou relevantní, no, že tam je věnec 150, to je dáno asi výkresem věnce, to nemusí kreslit do detailu krovu. Vaznici výšku její snad koutovat nemusím, ne, to je dáno tím, že tam je ten profil teda výšky 120 mm. No a zpravidla se osedlání dělá kolem těch 45 až 40, 50 mm. Čili to je pro toho tesaře naprosto, naprosto bezpředmětné. Jednoduché je to pro toho projektanta, protože ten, když kreslí ten krov samozřejmě ať v jakémkoliv měřítku, tak potom může ten detail jenom vysunout a zvětšit ho a žádná práce to pro něj není. Tady sice je tedy něco naznačeno, ale jak je plech tlustý, kde jsou ty otvory, jaký průměr těch svorníků, prostě nic. No a co udělají na stavbě, no tak tam dají dvě závitové tyče, dvanáctky, že jo, což je obvykle, ale pro tento detail by to stačilo, nic proti tomu. No toto je to, co o čem mluvím, no takže zase, co je ten detail, co tím detailem je sděleno tomu na té stavbě. Prostě velice málo a to vede k tomu právě, že ty detaily bývají co do množství a rozměrů spojovacích prostředků poddimenzované. Aspoň já si představuju teda, že by ty detaily teda měly být trošku víc zpracované, aspoň ten plech, aspoň ten svorník popsaný, že ano. A pokud používám nebo doporučím, protože někdy to tam ani není doporučeno v tom projektu, pokud doporučím tedy, že se mají používat tesařská kování, no tak bych tam asi měl teda napsat, jaký typ, že ano, a tedy kolik hřebíků, jaké hřebíky a podobně. Takže já si myslím, že ten nedostatek je především v těch projektantech, kteří tyto údaje neuvádějí. A na té stavbě potom, co je kritériem pro toho tesaře? No, ten řekne, no tak to zkuste vytáhnout, toto spíš přetrhnete, než to vytáhnete. No jo, ale to asi kritériem zrovna pro únosnost prvku nebo únosnost detailu není. Takže já si myslím, že by teda ty projekty spíš měly být i u těch krovů dovedeny do takovýchto detailů, což většinou tedy není. Nebudu opakovat teda tesařské spoje, spojovací prostředky, to bych zbytečně zdržoval. A jenom několik poznámek, konstrukční vruty. Velice dneska se rozšiřující a velice užívané spojovací prostředky. O velkých i délkách, velké únosnosti, ale je zase problém na té stavbě. Oni to vědí, že jsou to výhodné prostředky, oni vědí, že se jim to dobře použije, protože to pomocí vrtačky prostě nebo akumulátorového šrubováku zapracují, že ano, je to velice, velice pro ně vhodné, ale kolik to unese, nehledě na to, že oni ani neví, kolik by to mělo unést, ale oni nevědí ani, kolik to unese. Protože většinou, když to budete koupit do obchodu, tak se nedozvíte vůbec nic. A většina prodejců má katalogy pouze produktové bez uvedení únosností. Takže tady je jenom takový krátký výtah z jakéhosi německého podkladu, kde je vidět, kolik ty jednotlivé vruty prostě unesou a že jsou to skutečně úctyhodné hodnoty, že ano, 280 kg nebo 2,82 kN je úctyhodná hodnota, teda, která je velice, velice výhodná. Tady jsou nějaké příklady, jak lze výhodně ty novodobé spojovací prostředky použít. Nejsou to jenom ty rapid vruty, které jsem ukazoval, ale je jich samozřejmě daleko víc. A další kapitola je teda tesařské kování. Opět problém, toto je tedy asi u nás nejpoužívanější bova. Výtah, nějaký krátký výtah nebo výběr několika prvků z katalogu. Jenom zase musím říct, že bova má únosnosti uvedeny, čili podle počtu hřebíků. Víte, kolik unese hřebík a najdete si, kolik teda těch hřebíků by v tom spoji mělo být použito. Čili toto je například průměry hmožíků, buldog a k tomu odpovídající únosnosti rovnoběžně ze vlákny. A toto jsou teda konvexní hřebíky kroužkové. Toto je sortiment od 40 do 90 mm. Použití samozřejmě s plechem, kde tedy ty únosnosti se pohybují ve smyku 0,71, čili 71 kg na jeden hřebík a toto je v tahu, čili čím je ten hřebík delší, tak tím unese na tah víc. Kdyby někoho zajímaly ty tesařská kování, doporučuji, včera se mě podařilo najíst, že je nový katalog firmy Simpson Strong Tie a ten má 252 stránek.
Samozřejmě, že nebudu říkat, že oni to mají lepší, prostě tam je jiná tradice, používají to především pro ty fošinkové skelety a podobně, takže ta rozmanitost a prostě ta použitelnost je obrovská, ten sortiment je prostě téměř nepřekonatelný, ale hlavně mají tam únosnosti u každého toho prostředku. No a co říct na závěr, krov není jen taková konstrukce, prostě, kterou udělají řemeslníci, takže to tradičně znají, ale vyžaduje přístup, stejně jako ostatní nosné konstrukce, ač to není zvykem. Nestačí empirie, nutno normálně dodržet postup výpočtu a návrhu. Musí být zajištěna prostorová tuhost, ta se dosti často teda pomíjí nebo nebývá tak úplně zahrnuta do návrhu. Nejenom skladů a rozměry prvků, ale měly by být i detaily, včetně spojovacích prostředků. A pro rozšíření těch netradičních spojovacích prostředků, o kterých jsme si říkali, že to mohou být i všelijaké speciální vruty a podobně, by bylo vhodné, kdyby existovala nějaká pomůcka nebo nějaký podklad nebo nějaké doporučení, aby aspoň orientačně pro tu stavbu byly nějaké únosnosti. Nemusí to samozřejmě, normy obsahují obecný postup, že ano, nikdo nebude prostě na stavbě počítat hřebíky těch, já nevím, kolik způsobů protažení hlavy a já nevím, co všecko, ale bylo by právě, jako to mají některé, ty třeba ta bova, že tam má danou únosnost toho hřebíku a že se dá potom velice jednoduše pro dané podmínky ten počet spojovacích prostředků určit. Všecko, děkuji. Tak já vám děkuju přednášku.